Dobrý den. Kvůli mě to dělat. Paní učitelko. Ahoj, mami. Dostala se tady. Šifrý jste Anetka na ocenění, ale protože je potřeba to ocenění nějaký způsobem... Dej mě ten mobil. Prosím vás. No, Co to je tady za rádu? Franta. To myslíte vážně? Paní učitelka má se tady předvést a vy jste tady jak banda. Oni jsou bis. Já jdu do kantýny, chcete tam něco? Tak paní učitelko, prosím, předveďte se. Jak zvládáte tady tuto vaši dneska bandu? bude na oběd, nevíte? Paní učitelko, mě volá kamarádka, můžu si vzít hovor? Jasně, Děkuji. školou, vyřiďte si. My máme špice, učitelko, přišla cizí baba do třídy. A já jsem na oběd. Budeme dřív na oběd. Jdeme na oběd, děcka, za 5 minut. A já bych si zaspívala, zaspíváme. Prosím vás, mohli bychom jít s Olinkou spolu na záchod? Můžeme jít na záchod. Jedem, prší. A tak si zaspíváme. Prší, jen se leje, kam koničky pojedeme na lukách, až kulečka zapuchá. Pojedeme na lukách. A proč jste mě do sásu dala 4 a říkala jste se, že dáte 3? Jsem byla ještě hodná, 5 si zasloužila. Paní učitelko, já jsem si hodil nový střih na Indiána. Nový střih, pojď, tak jsi si vyholil hlavu pěkně. a vy máte pavouka tady. Čurák, jdeme čurák. Pavouk tady je. Paní učitelko, Vlasta se mnou už nechce spávat. Co ti budeme dělat? Se mnou nechce spávat. Prosím vás, poraďte nám. Jdeme na občerstvení. Ne, my nechceme si Vážení, Jdeme na občerstvení. protože paní... Ticho. Posadit se. Mluví inspektorka Krátka. Ježišmarja, to je inspektor. Protože Inspektor Krátký. paní Nevíš, jestli je to Krátka nebo magistra Ilona Jelínková obstála. Ve zkoušce obdrží tento certifikát. Je to tak, Udělujeme certifikát magistře Iloně Jelínkové k titulu Dokonalá Ámoska, zkratka DA. Vlastně ona mě bije. Za projekt mimořádné zvládání nezvladatelných žáků v mimořádně nezvladatelných situacích. Absolventka úspěšně skončila jednotky učení tím, že se dokáže vyjadřovat plynule a spontánně bez příliš zjevného hledání výrazu v nezvladatelných situacích. Tišných, ano. Dokonale používá jazyk pro zvládání nezvladatelných žáků. Prokazuje teoretické znalosti z pedagogické vědy pro zcela vyšinuté jedince. Dokáže zahájit, udržet a ukončit myšlenku, i když ji nikdo neposlouchá. Dokončila myšlenku, když byl vevnitř i venku. Dokáže znovu zopakovat část toho, co někdo řekl, aby se ujistila, že si vzájemně rozumí i se žáky, kteří jinak nereagují ani na Jsou světlo. velmi postižení. Hostitelská instituce, Četová oblast, 635, on the Little Rocks, the fifth cottage covered with woodbine. Wow! Tím podepsán Jan Amos Comenius, nejdokonalejší manažer. Takzvaný jak? Tímto slavnostně předávám tento certifikát. Děcka, to je ta teta Ila, co by jenom jedla pila. A nejenom jedla. MGRDA. Do A. Máš do A, ty jsi jenom A. Já jsem do A. Já jsem A jasný on je Bčko. X.
Já jsem Bčko a Cčko, pod čerešku Stylerovo jsou Ečko. Jsem potravinářské barvivo. My jsme ti chtěli dát ještě hádanky, Už je ze mě barvivo.